Thank you.
scusa. Nejsprostější publikum. Nechala připojistit proti pádu, víš? Na to ještě jo. Pro bečci. Já se zdávám. To se neříká, ano. Ty se zdávám.
vůbec nevěděl. Hele. Veze si další gol. Dobré! Trojku. Pojďme, Nereo, otoč! A ten byl hostí, a ten byl až trošku, vole. Víš čo, to je už pro nás. To není vlasama. Martinkovice vedou 2-1, 15. minuta. Každý má jiný gusto. Když natáčíš, tak lidé ti to netrfí v hlavu, ne? Že tu je pojištění. Zlato. Ale mám dva góly, to prvního ne. To je dobře, oni kluci. Já míče všechno nebudeme. Jo, tak super. Jo, super, díky. Martě cigaretu asi, ne? No, my se ní nedíví, jiná doba. Pryč. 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 Bez haulu, bez haulu. Já bych viděl opakovačku toho jejgolu. Na nás bude tak před brany, kdyby to Dan podbil. No, kde ho pegu. Kriga! Ale ten se dal do huby tu píšaku, jak to fopní, ne? Dobře, Lubo! Pojď ho do stroje. Pojď ho do stroje. Ano.
Ale to nesmí. Pane, ty vole! Vápno, vápno, dáme, pojď do chvání! Kolik jsi sednul? Mně jeden. Tam už byl, nic nabíhal, nerozčiluj se. Dobrý, jenom nic. Sám, vyjdu sám. Hezký Davide. Pěkný drone. Nic nestalo, asi je lavý. A jde dál. Hezký, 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 vládě hlavně. Máme tady odpůjčel, odtrkuje ten hodně. Půlky, jo? A stoj! Tam! Fandí, ale já jsem hlupej. Jo.
Počkej, on ti pomáhá. Ale, to máte skutníky. Ne, nevidí. Hezky, máme čas, pory, čas, klidu! No, Obika! Hej, házíme, otočte! Ono tu načatý koleno, dědo. Ono načatý koleno. No jo. Koleno tu má roztrhlý, ty vole. Kůže odkoupila. Ty vole. Co ten balon dělej? Přijď, přijď! Ty vole, že si koho? Počkáte mě, dáme bobíčka, ne? Dáme má rotožený koleno, ty vole. Mu neudrží, jak se potí. To chce zamazat obvazem. Jak se potí, tomu neudrží. Chce se zavázat, ty to má úplně. Takový jedna kus. Kuba, pojď mě ukázat úraz, já ti to natočím. Natočí, střídáme! Střídáme! Paní, střídáme! Vidu. Počko, jezdí! Kolik máš číslo? Dvojka. Dvojku. Musí zamázat, ty. Komu neudrží mašlička, to musí celé zavázat. Zalepit mu to pásku, ať mu to nesvíždí. Kopu, otrzené. To vážně. Kurmán, kurmán, ty vole. Typy. Zmysel, vole. Bylo úplně zbytečné. Ale proč tam nežil? Je tohle to možný? V tom by bylo balóno pro mě. On je zapíšlej v té brance. On by tam byl pro mě. Ani nemuselo by to bylo dřív. Musí uvědomit, že ten balón jde k Golmanovi. To si musí zabrát. Však to má natočené, aspoň to uvidí. To byly dva úplně zbytečný góly. Ukážete tady lajnu sám! Podrž! Zakončil. Oh my God.
bude hrát, jo. No, otevřené. Má na šichy. Dobré, hlavně, jak může hejbat kolem. Máte! Pomalu na něj, ale! Podrž! Yeah.
Денечка, на колено.